Dobrý večer, dámy a pánové. Ahoj. Jo, dobrý večer. Díky za potles, děkuju moc. Skvělý, nejlepší potles, který jsme nezažili. Super. Díky, že jste tady v Artbaru s náma na naší večerce. Čau. Je to skvělý, Brno, zase Brno. Super lidi, že jo? Jo. Nebo ne? Tak ani nezatleskali na začátku. Smrdí. Šetříte si to? Není jo, jo, šetřete. Bude krize, šetřete si potlesky. To je vlastně jako, kdyby si měl třeba jenom určitý počet potlesků, víš, za den, co můžeš udělat. Komu tak jako tleskáš denně? Sám za mě, kolikrát důle. Kolikrát denně zatleskáte, že s tím musíte šetřit, ty vole. No, ty si nezatleskáš občas. Já ne. Ne? Ne, já tak jsem zvyklý, si... že tleskají mě, No, tak si na to nezvyklý, to je... Ne, ale kolikrát denně, jako, víš, že to musíš šetřit, takže, nevím, měl jste ráno něco s manželem, že jste ho musela zatleskat, jako, že to bylo fakt skvělý. Jakože, uhu! Padno, ty vole! Ne, to bylo takový to. Pando, ty vole. Že si v takovém tempu byl ten sex. Ty vole, to, mys, to buď ho máš hrozně dlouhý, nebo jsi hrozně línej. Jsi si jedno z toho. Víš, co mi přijde vtipný, že já jsem to řekl, nikdo se nezasmál, ale až si to ukázal, pak až jim se to jenom došlo, vole, tady. Tam máme rádi inteligentní publikum. Nikdo si to neuměl pořádně představit, protože nikdo pořádně neviděl velký pera. Jo. Ne, samozřejmě, viděli jste. Viděli jste, nebojte. Viděli jste. Kdo tady má velký pero, můžete zatleskat, kdo má slapu. Takže neviděl, jo. Lesknul tě pérem. O její obličej. A ne, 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 já... Tak cože, ženský? Ženský, že mají zatleskat? Dobře. Nezatleskat. Kdo jí má hlubokou? Ne, to je asi budu jít voleskat. Co mám já řekla, a ženský? Prosím? Jestli viděli. Jo, viděli, já viděli, jo, tak... Dobře, tak zatleskejte ženský, co jste viděli. A proč netleskáte, když jste se ptala, vole? Jo, takhle. Takže a vy jste její manžel? Těsně vedle. Ne. Kamarád. Dobře. Takže to... Bejvalej kamarád. Teď už bejvalej. Jako co musíš udělat? Tak hrozný, že musíš být bejvalý kamarád. Znáte svý bejvalý kámoše? To jsou ty největší smrdi, to je ten největší smrt vždycky, bejvalý kámoš. Víš, tak to, no to je známý, nebo když někoho neznáš, tak to je lepší, než aby to byl bejvalý kámoš. Jo, protože vždycky řekneš, jo, toho znám, ty čurák hrozný, s tím se nekamarád, vole. Bejvalý kámoš. Jo, to vždycky řekneš, když to já řekneš, to je bývalý kámoš, tak by měla hrát nějaká písnička, takový to, víš co, never mind, I'll find someone like you, a ty piješ tu whisku a... A je to takový celý tajemný, že jo, že si se ptá, a co ti proved? Protože něco ti musel provít, no, že to bývalý. Sjatý, nechci o tom mluvit. No, ale nemůžeš věřit. Dobře, mělo hrozně velkýho. Je hrozný, že když máte nejlepšího kámoše, má ho fakt větší než vy. To je v prdeli. A jak jsi na to přišel? A je, tak se říká. Tak se říká, že můžu mluvit. No ne, jaký tomu musí být pocit, že budeš vždycky číslo dvě. No to nejsi číslo dvě, ty jsi třeba číslo, vole, 2 miliardy, vole, 825 tisíc. Ne, to jo, ale počkej, jste dva kamarádi, ne? Počkej, pro mě ještě hodně Aziatů, takže jsi 1 miliarda. A pak tady pán, že jo, takže... Na té bejvalý kámoš, no. Takže, kdo jsem, prosím vás, přišel se svými kamarády? Můžete zatleskat, kdo je tady s kámošema? Čistě s kámošema?
No, tak někdo přišel třeba s přítelkyní, že jo, nebo s přítelem. Je tady někdo takovej, kdo přišel, zatleskejte. Ne, tady někdo zatleskal dvakrát, tak nevím, co. Co to mám myslet? No to je takový to, no my jsme partneři a taky nejlepší kamarádi. Jasně. Já nevím, jestli jste viděli někdy, co dělá váš přítel, jako když je to, že sklapalo. To jsou píčovi, prostě my jsme, vole, dospělí kluci, vole, mrdáš po sobě masem siroň, ale ty zmrdne, vole, víš, že se potřebuje, vole, vybít z toho. To, potřebuješ se zmátit, že jo, někoho. Přitom prdět prostě třeba. No. To jo, to jsou chlapský věci, že jo. To jsou to ženský nepochopí. Co dělají ženský, když jsou? Co dělají ženský kámošky? Já myslím, že... Vidíš, jak asi je to tajný, očividně. To se nikdy nerozumí. Buď jsou to takový ty polštářový bytky. A nebo je to anál. Jedno z toho. Buď to je to fakt jakože úplně tam. Nebo kombinace. Nebo úplně tam. Nebo kombinace obojího. To nevím, jak by to vypadalo. Já už si to představuju. Tady týpek taky. Blbý je, že se u toho kouká na mě. Mě zajímá, jaká je tady jako, jak se tomu říká, demografie. Můžete zatleskat všichni, komu je pod 20? Dobře. Komu je míň jak 30, můžete zatleskat? Komu víc jak 30? To znělo jako, že komu je víc jak 40. Ježiši, potřeboval zavolat záchranku. Pomoc. A komu je víc jak 40, je tady někdo takovej? Nestýďte se, je to skvělý. To je skvělý. V čem? Cože? V čem je to skvělý? Já jsem ještě jenom podpořit. Musíš z toho dělat takový halo. No proč jsi chtěl tu demografii? O čemu tě to je teď? Co budeš dělat svůj soukromý výzkum nějaký? Ano, chtěl jsem to vědět, protože na ně nevidím. Mm-hmm. Víš, takže abych jako se nespal, že někomu řeknu, že je slečná, přitom to je pán, že jo? Pán 40 plus. 40 plus. To já co, jak se máte? Špatně. No tak Jirkovi teď bylo 30, že jo? Juhu! Díky, zvládl jsem se do té doby nezabít, je to skvělý. Cože? Netleskal. Jirka? Já. No, jasně, protože já tady vystupuju, já musím to skvělý. Jo, tak co vám to došlo, jo, to bude zajímavý večer teda, no. Co vám to bude docházet takhle pomalu všechno. No, možná, kdybys mu to ukázal jenom zase grafiky. To tleskání. Jo, ne, že mi je 30, ukáž, že to pochopí. Co to je, vole? To je to trojka. Ty piče, jsi v nějakým gangu, vole, nebo? To je trojka. Jo. Gang třicátníků. Jak se cítíš od 30? Ale je to, jakože už nejseš v té pubertě, ale furt trošku doufám, že jo. Takhle se cítím. Víš, takový to, že už, ty vole, teď nedávno jsem byl tady v Artbaru. Bylo tady prostě party vysokoškoláků. A se říkám, furt mezi ně patřím, vole. Furt mezi ně patřím. A oni, hej, jo, kámo, víš co, tohle já, kurva, ne, nepatřím. Kdo to už byl, to vole? Kdo to, co to byl za vysokoškolák? To byl Martin Dejdar, vole? Jo, kámo, víš co? Jo, pak jsem mu za to dal dvojku, protože se na mě podíval. Protože tě pozdravil. Mě pozdravil, jsem to. No, byla to vysoká škola, ekonomická tady. My jsme, nevím, vole, byli tady, já za to nemůžu. Prostě byli tady prostě, sorry, no tak si zajeli na výlet. Možná to byla vysoká škola ekonomiky. Něco takového je tady v Brně, ne? Je tady něco takový... jako ekonomika. Jo. Jo, tak to je to samý, ne? Nebo ne? Ne? Tak to je
Ne, no tak cítíš, že už je to jiný, že jo. Já si vzpomínám tam vzadu v klubovně, ne, tam seděl takový pár a oni tam po sobě lezli a já jsem tam měl vedle sklenku, já říkám, sorry. Já jenom, že tam mám a protože kdyby se podíval, by ti stejně nepodali, že jo? By říkal, hej, sorry, a bojí... Můžu vás poprosit tu skleničku, tady moje? ekonomie, to je samý se. Co ty máš vystudovanýho? Vysokou školu života. Ty vole, vystudovanýho, tak bych to asi jako nenazýval. Ale nějak jsem buď chodil střední průmyslovou školu stavební. To je skvělý. Ano, já jsem původem totiž Ukrajinec, víte? Takže kdybyste někdo potřeboval opravit chodník, nebo ano. Tak nebudete vědět. A moje máma? Neměla lepší nápad? Teď mě dá na stavební školu, kurva! Říkám, díky mami, to je kreativní, mohla si prostě přerušit tu linii Ukrajinců tady, to prostě dělí cokoliv jinýho, vole. Ne, budeš na stavárnu. Budeš na stavební školu. Otec byl na stavárně, děda byl na stavárně. Ne. Nebyli. Praděda? Nebyli, ale byl na stavbách byli. Ne, ty vole, děda je voják. Aha. Což je v piči. To je fakt, já tam jdu a vždycky prostě, já nevím, já se obojím. On má drago berle a už pomalu jako špatný nohy, ale furt se obojím. Ale. Že on vždycky, tak, podsadit, co si dáš? Já nevím, vodu. Ne, něco jiného. Co to máš? Správná otázka. Tak, mám tady, pojď obratku. No, pojď obratku, no, dostaneš pojď obratku. To tam pivo a vždycky mi kupoval sladko, takový jako divný příchutě, vole. Víš, jak jdeš do levných potravin? Chodíte někdo do levných potravin? Miluju levných potravin. V levných potravinách máš vždycky prostě, ty vole, příchutě, úplně, ale to je v prdě. Hroznový víno, mango, maliny. Ne, to je, ty vole, to kde by tam bylo, vole, já jsem šťastný. Ty tam jdeš a máš tam, vole, vodku s příchutí curry. Jo, nebo jak to Jako curry, vole. Já to vím, protože jsem si to koupil. Nebo kaktus naložený tam byl. Jsem si říkal, to bude skvělý, vole. Jsem to ochutnal a je to to nejodpornější, co jsem v životě, vole, kdy je, vole. Říkám, kde mám vodku z curry, vole. Strašný, vole. Taky v těch levných potravinách, to je největší brdo. Tam jako procházíš, že jo, a teď tam vidíš prostě, vole, ty hroudy masa, vole, obrovský, vole, odřezky nějaký, a teď je to hrozně levný, a já si říkám, k***a, já jsem, vole, hrozně dobrý. Já si to musím koupit, to je třeba, vole, 5 kilo masa, vole, za 100 korun, to je skoro, ty vole, 5 kilo masa za 100 korun. Čo, to vezmeš domů, vole, a zjistíš, že už je to týden prošlý, vole. Protože se posereš potom. No, a nejhorší je, vole, víš co, tak máme kočku, nevím, to dám ty kočce, vole, vždycky přijde a... Ale protože říkám, ty kde zase musím se žrat já. To je hrozný, vole. Tady, to, ta... Pak to žereš, vole, a ta kočka na tobě čumí úplně. Strašně. Teď jsme měli moje kočku u mojí švagrový. A ona má druhou kočku. A ta je speciální kočka. Jakože je poštěžená? Ano. Je to psychicky nemocná kočka. Ona na tebe kouká vždycky, jo. Počkej, to je ta švagrová? To ona to, ta kočka to chytla od tý švagrů. Ona na to většinu a ty, co je Emičko, v pohodě? Řekla, pohladit! Můžu tě pohladit, čo tu seš, to je tvoje jediná práce, vole!
Abych tě hladil. Ale měl jsi jeden čok. Tam, když je něco rozhodný. Na mě koukává. A za chvilku, vole, ona k tobě přijde. A říkám, no, vidíš to. To prostě jak bylo to moje bejvalka, vole, vždycky. Ale a pak byla dobrý, dobrý, tak já na tebe se no, vrátím zpátky, vrátím zpátky, vole. A pak se vrátím, vole, ne, vrátím zpátky. Strašný. Máte někdo bejvalýho? Ne, dobře. Máte někdo bejvalýho? Protože já jsem teď nedávno potkal svoji bejvalou. A to je strašný. Kterou? Ty víš kterou? Vím kterou. Víš? Strašný. A to neřekneš jméno? Ne. Ne? To jméno se u nás doma nevyslovuje prostě. To je největší prdel. Já jsem to jednou udělal. Ty já mám manželku a ona ji nesnáší. Ale úplně brutální. Takže... Můžu říct to jméno? Jo, tak jo. Ale... Oni měli... Ta bývalá se jmenuje Zuzana. A... Narysovat. Ne, ne, ne. Oni měli rádi písničku Tigran s jeho ženou, no písnička, kde se zpívalo Joana, Joana. A já jsem chodil u nich po bytě a Zuzana, Zuzana. A kvůli, a ta manželka ne, že by byla nasraná na něj. Ona byla nasraná na mě, že on jí připomenul, prostě to jméno, já to nechápu tu logiku. Tak nevíš to, ty chodíš po bytě, ty říkáš Zuzana. A manželka u mě, no tak vidíš to, jako to jsi říkal, tak to říkal. A on Zuzana. Takový rále dává. Cože? Takový rále dává, to je hrozný. No větší, ty jsem no, jo, byl vrací lid. To jsi byl hodnej ještě. Ale je to na hovno, no. Že to nikdy nezbavím. To prostě 6 let, kurva, vole, manželství. A furt. Furt to tam je. Furt mi to musí připomínat. No, ona ji vnímá jako konkurenci, nebo přesně tak? Ne, ona ji vnímá jako... bejvalou kamarádu. Já ani nevím, jako, co ji vnímá. No dobře, ty jako jsi... Jako za vole, takhle. Jo, jo, takhle. Takhle ji vnímá. Vždycky, když jde okolo, jde jak... No to naštěstí se nám ještě nestalo, že bychom ji potkali. A ty jsi ji potkal? Já jsem ji potkal. A co jsi řekl? Nic. Co jsi říkal, vole? Počkej, vole, takže to si okolo ní šel jenom a... Ne, já jsem šel, ona šla naproti mě, a když jsem si ji všiml, tak jsem udělal... Takhle, protože když mám zavřený oči, tak mě nevidí, že jo? Se Baloví, tajná indiánská taktika. Jo, vždycky, ale ne, přátelé. Takže to strašně, strašný pocit. Já ani nevím, proč jsem se vlastně jako bál, vole, nebo tohle. No, ale... já si myslím, že je to proto, že ona ví na tebe všechno. No, ona ví, jak tleskáš. To je pravda. To je pravda. A dalších asi 20 holek v Praze. Jasně, další dvě. Z toho jedna je tvoje žena, vole. Ta druhá už je mrtvá. Proč? Protože byla už stará, úplně stáří. Vzpomínáš si, jak jsi pracoval jako gigolo? Jak tě po prvním dní vyhodili, protože tvoje klientka umřela. Si, že první den svojí práce prostě to posereš takhle. Jseš gigolo a tvoje klientka umře. Jo. Ale není to tvoje vina. Ne, není. Nebo jako je možná. Že jsi měl covid. Ani bylo 70. Jo, no. Teď se ptali v té nemocnici, jak se to dostalo? To je známý to dělal. Ať manžel odejde, co? Známý to dělal, ty vole, tohle. Gigola? Ale jakože on si řekne, že wow, Gigola, víš, jako on byl jednou takový seriál, ale Gigola tvářil se takový reality show. V tom seriálu tam chodili samý hezký modelky, vole, ne, takhle, tak přesně. Protože hezký modelky nepotřebují Gigola, přesně tak, přesně tak. Chodili tam takový starší dámy,
což nic proti starším dámám, ale mě to ani nebyly hezky starší dámy, ani nějak majetný, tam bylo vidět, že ani naše nebyly, ani to nebyly dámy, ani to jenom starší. Byly to jenom starší, možná to nebyly ani ženy, kdo ví. Ne, ale víš, takový tak, jak si našetří přesně ten obnos peněz, který to... Jako v tom pitišu ty drobný. Ještě ty drobný, to myslím, že bylo, já kurva. Takže takhle to bylo. Takhle to bylo, no on říkal, že jo, to bylo hodně o masážích a tak. Jak to je teda? Starší dáme. Já nevím, jestli vůbec jde masírovat starého člověka. Proč by nešlo masírovat starého člověka? Že napíráš jenom kůži, vole. No ne, tak přece má nějaký city a pocity. A tak ty masíruješ, dobrý den, přičel jsem vám namasírovat vaše city. Ty píčo, to pomozá. No, tak znáš to, ne? Tak chlapi mají erotickou masáž, že jo? Tam masíruješ péro a ženský si nechají masírovat city. Ne, počkej ty vole, já o tom ženskýho slyším. Já jsem na tom nikdy nebyl. Já taky ne. Já jsem o tom jenom slyšel. Ty jsi jenom... Ty jsi masíruje. Kamarád neříkal. Zníte to jako tak masérka. Prostě říká, kamarád, kamaráda říká, no, že to je. Já nevím, jak se masíruje péro, jak se masíruje péro. Já nevím, mě to nezvíkej, vole. Tak ty jsi dělal čikola, vole. Ty jsi nezdělal čikola. No, on nejdřív tam je normální masáž, jo. Jo. A pak je happy ending. Jo. Tam se říká happy ending. Jo, dobře. To je v překladu šťastný konec. Aha, já myslím, že jo, jo, to není to samé, co happy meal. To bych chtěl takovou masáž. Že bys si dostal cheeseburger potom. Že bych... Hlavně hračku. Co s tou hračkou můžu pak dělat? Můžu nějak jako... Ne, to je normální dětská hračka. A jo, aha. To je jenom bas rakeťák prostě, tak si to vemte a vypadněte, kurva. Bas rakeťák. No, takže jsem... Nikdy nebyl na erotický masáži, ale točil jsem klip pro erotický masáži. Cože? No ten klip, jak jsem ti říkal, jsem točil klip pro erotický masáži, ve kterým hrál Robert Rosenberg. To vůbec nevím, vole. No, no. To jsi mi neříkal. Říkal. Já jsem říkal. No právě, co? Právě. A bylo divný vidět Roberta Rosenberga na živo. Kurva, vždycky ho znám jenom z videí, že jo? Z masážních videí. Jsi tam byl naživo, víš co, ty nepotetovaný ksich, tohle. No, no, no. A vlastně byl usamelý, jsem říkal, ty věc. No, proč by neměl být? Já nevím, protože byl vždycky drsnej. A... Jo? No. Jako jak byl drsnej? Říkal vždycky ty děvku a takhle. A to znamená, že jsi drsnej, jo? No, nevím, tak vypadal drsně prostě, no. To, co dělal ještě teda, říkal ty děvku? Musíte vám tady popsat všechno, ano, co dělal. Ano, mě to zajímá. Já nevím, vole, já na to nečumím. No, konkrétně na Rosenberga. Jako fakt, co to si myslíš, že... Si myslíš, že přijdu a ty pičo, jaký video jsem dělal Rosenberg, ty vole, to mě fakt zajímá. No, tak jednu dobu jsme to sledovali všichni, vole. Jednu dobu to takhle bylo. Jo? Se zvracel a říkal, zjeví, že se to Robert Rosenberg, to je kretén, vole, vidím se ani, víš co. Ne? Jenom já? Dobře. OK, tak jsem asi speciální dítě. No, my jsme si jeli hrozně rychlý prachy. Rychlý prachy. Jakože to vím, že na střední to jsme jako posílali ty SMSky, vole, za 200, vole, a my jsme se mohli podívat na rychlý prachy. A dobrý? Protože pro tu druhou stranu to byly taky rychlý prachy. To bylo právě. Posílali SMSky. Hodně rychlý. A nepotkal jsi tam nějakou známou? Ty vole, jako v tomhle ne, ale to je právě hrozně. To je právě proto, že nebyl již v Praze. Já jsem jich tam potkal třeba 6. Z toho 2 prostě holky se mnou chodili na střední. Mm-hmm. Ale tenkrát to prostě nebrali ty prachy, no. A teď nevím, proč teď jo. Ne, jo, to bylo zadarmo. Co? To nebrali ty prachy, jsi říkal. No tenkrát. Mm-hmm. Na střední. Takhle jsem to myslel. To pochopil, vole. Dobře. Tak, dobře, takže... Tam vidíš tu kámošku. No. A
A co? To, no tak to není to samé, když jako tvoje kámoška hraje v ulici, že jo? Řekneš, že to byla super role, charakterně zahraná, jakože procítěný to bylo. Že? Přesně takhle to řekneš v rychlých prachách. Jo. A v ulici řekneš, no tak chceš píča, ty vole. Proč hraješ v ulici, že tam jsou rychlý prachy, vole? No vlastně, co dělat víc, jo. Kámoš takhle zjistil, že jeho holka, co odjížděla na služební cesty do Nizozemska, do karavanových oblastí, zjistil, že to byla erotická masáž ve skutečnosti. A jak to zjistil? Přes týpka, který jí tam vozil, že se s ním nějak skámošil a vlastně týpek tam vozil tyhle ty holky. Zjistil, aha. A on si myslel, že jde kam jako? To koukal na Rosenberg, cože? Koukal na Rosenberga. To tam viděl, chápeš? Nechápu. On je, můžete mu to vysvětlit? No jo, vysvětlit. Ne, v pohodě. Ne, normálně to vysvětlit, to je v pohodě. No koukal na Rosenberga a viděl tam tu holku. Jo, takhle. Jo. Tak to ne. Ne. Hmm. Ne, vůbec. Paní vedle. No ale jako takhle jsem tam jednou, to mi někdo poslal jako odkaz jedný jako známý, jo, je to není pořádně jako kámoška, a je to asi divný, že už jí tam máš jako zarámovanou v tomhle tom, že už tam prostě hrál v tom pornu. A... No, ale je to co, tak? Ale což je jako zvláštní vlastně, jsem četl nějaký článek o tom, jak se vlastně stavíme k někomu, kdo hraje jako v pornu, že to bereš, víš, jako, že je to vlastně odpad a tak, ale přitom na to všichni koukají, jo. Všichni jsou konzumenti toho a vlastně to... No jako... ale nechceš být ten, kdo chápeš, chceš vždycky být ten, kdo řekne, no to není správný. To není správný. Řekl jsem, že to není správný. Za to pošli to SMS za mě, já mám teď plný ruce práce. Protože samozřejmě, chceš, aby lidé tady koukali jako na někoho, kdo kouká na porno. Protože když koukáš na porno, to znamená, že se automaticky honí, že jo. Což je hrozný mýtus teda, mimochodem. No, jakože... No, že někdo na to porno jenom kouká. No já na to třeba někdy jenom koukám. Třeba to je divný. Na to jenom koukám. A jakože... To je, já nevím, vole. Tak kdyby se přihlásil na Tour de France a nebral doping, vole, to už si tomu patří, ne? No, nevím. Ale já prostě já to si to jenom zapnul a říkám si... Dobře, já furt to samý, ty vole. Víš, já koukám, že tam jsou něco novýho. Co bys čekal? Nějaký city možná. Jako masáž. Jako masáž. Potles nakonec. Bas raketák. A masláno. Masláno. No, tohle by mě třeba překvapilo. Když by tam... Happy Meal v pornu. Jo, jakože by se neudělali, ale snědl by spolu burger. Jo, jako Pavel. V indických filmech. Jo. Víš, že to mají tam... Víš, jasně někdy indický film? Asi ne, co? To jste moc mladý. Takže mají tam... mladý, protože většinou 60-70 letý viděli indický filmy. No pozor, ale ty mluvíš o indických filmech ze Sovětského svazu, vole. Já mluvím o indických filmech z Bollywoodu v 80. letech. Aha, tak to. Tam se nesmí ukazovat sex, že jo? Ani líbání, ani nic. Ne! No nesmíš. Jo, jasně. A proto tam máš ty tance. Jo. To je předehra. A pak to zakončení, tam je ten, že jo? Ohňostroj. Oni dotancujou, pff, a pak je ohňostroj. Jo. Můžeš si to představit, že se díváš třeba na rychlý prachy a oni tam už, no tak co? Tady mu lepáš prachy, jo? Tak jdeme na to, volem se k sobě přiblíží a teď začnou. Jimmy. Víš, a teď doma je... Ne, a ty kdo na to kouká? No chybí si. To je moc agresivní. Moc agresivní, no? Takže to ty indické filmy byly fajn. Teď už to je samý vybrání. Myslím si, že každý český film. Každý. Rozhodně, každý, ale. Každý, kromě pár. Poslední dobu, já nevím, proč se mi to zdá, ale že všechny české filmy jsou o tom, že nějaký starší pán začne podvádět svou manželku s nějakou mladší holkou, která ale má přítele, který chodí s tou starší dámou toho pána.
A takhle je to každý film, akorát v jiný kombinaci. Vždycky jako se to tam mění. Proč? Protože to si žádá lid. Protože to je takový to, já se s tím stotožním. Tohle mi udělal můj táta, přesně tohle. Tati, pojď do kina. Podíváme se na to spolu, co jsi mi udělal. No takhle to je. Pojď do kina na barvené ptáče, podíváme se, co jsi mi udělal. To jsem ještě neviděl teda, nebarvený ptáče. Viděl jste to někdo? Je to dobrý? Asi moc ne teda, když vole. No jo. Ale po čem muži touží je ještě lepší, to jsem, no to jsem. No nebo jak máš takový ty, já to už jako jsem to z těch trailerů, vole, na ty český filmy, víš, jak máš, vole, vždycky je to ňáchá, vole, já jsem, vole, vždycky jako v rodině, táta, máma, vždycky táta. Tak, chlapi, jsme tady, teď sami, na tomhle pustém ostrově, vymýšlím ty filmy, no, jsou na pustém ostrově. A naše ženský jsme nechali na druhém konci toho pustého ostrova a holky tam ale zapomněli jsme jim tam nechat i děti a ty zůstali s námi. Co budeme dělat? Teď je tam vždycky takový ten moment. Já myslím pěně kurám, no. Brzy ve vašich chvílech. Co budeme? Toto září. Film, na který jsme všichni teď čekali. Od producenta na barvaného pláčete. Ten, kterého nevyhodili. Opuštění na ostrově s dětma 2. Brzy vašich kinech. No, já si to můžem představit, vole. Já taky. A díváme se na to po Vánocích. Každý Vánoce. Každý Vánoce. Kopelíšky. Kopelíšky jsou dobrý, vole. Jsou skvělý film, no. Pelíšky jsou dobrý. Co, mimochodem, vem si, jako, jak to fakt pochopí jenom Češi, že jo, tenhle film. Možná ještě. A já. Češi a já pochopí tenhle film. Čekaj, kdy jsi ho zaregistroval poprvé ten film? Před 10 lety. Fakt, to je docela jako pozdě teda. Je? A protože jsem nevěděl, že jo. No, tak jsi trošku retardovaný, ale... Ne, tak v té době, že jo, to nevím. Prostě nějak... Ne, hovno. Dřív, na střední. Na střední, když mi bylo 18, takže před 12. Takže zase tak jsem byl malý dřív. No a jaký jsi si měl z toho pocit? No, nostalgický, jako mám ze sovětských filmů. To hodně připomínalo sovětský filmy totiž. Jo, jo, to takhle tam popisoval, jak to chodilo za komunismu. A málo lidí to ví, ale ruský sovětský filmy taky ukazují, jak to chodí za komunismu a taky si z toho dělají prdel. I když skrytou. Protože cenzuře a takhle, že jo. Tenkrát. Například jeden film, kde si dělali fakt jako hodně velkou prdel z vlády a tohle. A věděli, že jim to neprojde. Věděli, že ty cenzoři s tou viděli, jak řekne, hele, tohle jde do hejzlu. Tak oni nakonec toho filmu dali záběr výbuch atomové bomby. Jen tak. Ono to byla komedie o tom, jak někdo se zlomil ruku. A oni tam dali prostě nakonec výbuch atomovky. A když to viděli cenzoři, tak řekli, hele, dobrý, ale ta atomovka tam rozhodně nebude. Jo, takhle, to je dobrý, že tam dáš vlastně, nevím, Roberta Rosenberga třeba nakonec. Oni říkou, ne, to ne, a zapomenul na ten zbytek. A zapomenul na ten zbytek, přesně tak. To je super. No a takhle vlastně tuhle taktiku používám ve vztahu. Víš, že vždycky, když udělám nějakou píčovinu, tak dělám ještě větší, abych zakryl, víš to. Takže bys vždycky, když uděláš nějakou píčovinu, tak bys udělal ještě větší, ale nějakou, která by se dala rychle zahojit. Ano. A nebo vůbec. Jakože a poneseš si tu jizvu. Jakože bys přišel domů a volal, já to už na to čekám dvě hodiny, kde jsi byl a ty já. Co děláš? A teď jsi uvědomil, že tohle je vlastně ta nejhorší věc, co jsi udělal s tím. Kurva, já to zase posenal, vole. Pomoc! Vstávaj! To píče, vole, tohle kurva nemá konce, vole, já jsem to úplně posral, vole. Teď se voláš na půli, halo, já jsem udělal hroznou věc. Přičel jsem domů o dvě hodiny později. Takže to si myslím, že to je dobrý, vole.
To je dobrý, ne, ty vole, já jsem myslel spíš na to, že třeba přijdeš domů vodem později. To se to nikdy nestalo, vole. Ty vole, já jsem... Já jsem, a to se mi stalo tady, vole, když jsem tady byl poprvý, tak jsem přijel domů v opětní pozici. Víš co, protože to je první den, si říkáš, ty vole, přijel po den pozici, to je blbý, vole, to je fakt, vole, blbý, vole, šel sobě na den nebo dva, to už je jedno, vole. Ale jenom pátý den, já si říkám, kurva, vole, už jsem měl vysprchovat, vole, spočtu, vole. Piči, vole, přijeliš domů, vole, kde jsi byl? A já říkám, co je? Zaměřuješ? Co mě? Se zavolal, ty vole, ty jsi byl v Lepryč, kurva, pět dní a ne. Teďka jsem říkal, že přijdu v 7, no, teď je 6:30. Já jsem neřekl, který den. To máš vždycky, vole, v těch filmech, ne, jak vždycky, vole, uděláme si sásku. Zítra v tento den, pokud se tady sejdem, něco blablabla, vždycky, ale já jsem neříkal tenhle, Robert, říkám, hele, jsi Robert, jsi genius, nebyle. No ale co to bude tenhle den, ale oni, jak si udělají sásku, že do maturity přijdeme o panictví. Víš, a všichni celý rok se na to pamatují, na tu sásku. Jo. Tyhle ty filmy jsou, vole, to vůbec, jako to hodně, ale jsem si, vole, prcičky, tohle to, že jo. A teď už je to pryč. Očividně, to už jako není téma, vole, jako, že přijdeš o panictví. Já si myslím, že je to něco podobného, jako typek dělal výzkum, že fotil, jestli znáte, že kosočtverec, že jo, to je prostě univerzální znak jenom u nás, jo. Jo. A oni dřív... To já jsem retar, víš, já nevím, že to je kosočtverec, tak říkám, že to... Jo, já ti to namaluju. Tak čtverec jenom je kosí. Jako, strany jsou stejně dlouhé, jenom nesvírají úhel 90 stupňů. Tak je toho ptáka, že kosí toho pták. Jakože patří tomu ptákovi. To je kosí. Čtverec, který patří kosovi. Ne tomu státu, ale jakože tomu ptáku. Všiml si, že jsem řekl ne tomu státu, že jsem udělal takhle? Jo, králička si udělal. Jakože státu, ne, uvozovky. Kámo, to udělal nedávno Honza Gregmopry. No, víte, a já jsem se jako docela naštval. A říkám, co děláš, vole? Uvozovky, ne, to se dělá takhle. Jo, vole, ale takhle to nikdo nepřečte. Nebyl takhle to dělal na sebe. To vypadá jenom jinak, vole, protože mi to, vole, to prostě vypadáš jak retar, vole, jako. Mě to teda pěkně naštvalo, už ani, a ještě to použil blbě, vole, jakože kurva, jsi debil. No to je... No, jakože já jsem včera byl v restauraci. A pak jsem šel pěšky. Ne, bro. Co to kurva je? To je kosočtverec. Jo, to je. Ale, a oni dřív, že se kreslili kosočtverce, že jo, no, s čákou to bylo furt, jo. A ještě si tam dělali čárky okolo, jakože ochlupeň. No jasně. Po 90. letech to zmizelo. Víte, jak to zmizelo? Oni přišli ke každému kosočtverci, který byl nazý namalovaný, a jenom vyčistili ty čárky okolo. Vyčistili ten kosočtverec celý. Jo. To by bylo vtipný. To je všechno. To by bylo vtipný, no, kdyby to dělali. Že by přišli, ne, a byly by tam ty čárky. A... to muselo dát někomu hodně velkou práci. Čárky. Kosočtverec, ne kosočtverec. Ne, já jsem myslel, že by to město... Jsem úplnej. Já jsem měl myslel, že by to město... Díky pítý. Já jsem myslel, že by to město vyslalo někoho jakoby očistit ulice a oni by... Měli vyčistit to celý, ale vyčistil by jenom ty čárky. A řekl by si, no to je. Že by tam šli já. No ne, že vlastně po 90. letech tam prostě nebylo už ochlupení. No. Kde si myslíte, že těch kosočtverců bylo nejvíc namalovaných? Kde byste typli? U tebe doma. U mě doma ne. Protože já mám internet, debile.
90. V 90. mi byl rok, to jsem nehonil. Jestli jsi honil, když ti byl rok? Ty jsi byl v roku na internetu. Cože? Když ti byl rok, když byl na internetu. To vůbec nebyl internet, kamo. Ty si tam něco píšeš, ty vole, nebo co? Byl rok, to bylo na internetu, dobře, já si to píšu, pak si ty, dobře, pak si ty fatka zhodnotíme u přestávce, jo? To všechno odpovídalo. Proč tě to zajímá, no? Protože u tebe doma, kolo. To je to, kolo, že se tam skutečný chodil. Mě nikdy nezajímalo nic zajímavého. Wow! To mě nikdy nezajímalo nikdy nic zajímavého. A co tě teda zajímá, co? Právě, že nic. Nebuď tak depresivní, ne? Ty vole, jako ty vole, komedy to je v píči, vole. Jak se jmenuješ, kam? Martin, no. Ahoj. Čau, Martine. Martine, ty máš tak obyčejný jméno, to je v prdeli. Já bych, no, je to hodně bejt. Myslím, že se jmenuješ aspoň Ezechiel, nebo tak něco. Hele, hele. Tady je Ezechiel. To je náš člověk. Hele, hele. Ezechiel. Martin? Kde? To je taky Martin? A kde je Martin? Martine! Co je? Co je? Jo, tak to je. To je aspoň zdíš zajímavě. To je ty! Ej, kámo, kámo, tam byl právě na té škole, víš tady. Martin, nejde. Martin, nejde. A dík. Co? Dík. Prosím. To je všechno. To je všechno? Jo, ok. Jsem ti říkal, že máme něco dobrého. Vrátíme se k původnímu Martinovi. Martin číslo jedna. Ezekiel číslo jedna, Martin číslo dvě. Tak. To je ještě třetí? To. To je kde? Můžeš... Vzádu, dobře, dobře. Tak si tam vzadu, kurva. Martin číslo jedna. Martin. A to jste se divil, když jsem říkal, že máte obyčejný jméno, když tady jsou tři Martinové, kurva. A když, co děláš za práci třeba, Martin? Já nic nedělám. Ty nic neděláš. Proto mi nic nezajímá, jo? Jasně, jasně. A co děláš takhle jako s životem, když něco děláš? Ty jo, asi v podstatě nic zajímavýho. To je jedno, ale všechno je zajímavý. Všechno je zajímavý. Když právě... to správně podáš, podívej se na Horsta Fuchsa, vole. Všechno je... Musíš to akorát správně umět prodat. Já jsem úplně napjatý, protože to začíná většinou tím zajímavější, jak říkáš. Tak každý už je zajímavý něco jiného. No, tak pojď, já ti to zhodnotím. Tak jako když mě nepřijde nic zajímavého, co máš hodnotit, že jo? To je prostě těžký. Jo. Hele, ty jsi sám, viď? Bohužel ne, no. Nejseš? Bohužel ne, no. Máš to přítelky. Bohužel ne, ale rád bych, ale prostě, protože nebejt sám, je až moc zajímavý a to se mi nelíbí. Se dělou věci v životě a pořád někam cestujeme a je to až moc zajímavý. A to mi přijde fakt jako skvělá postava do sitcomu. Štipek, který se snaží nebejt zajímavý. Já nechce žádně zajímavý. On. Ale nosí červený cylinder. Ale protože mu nepřijde zajímavý. To je právě, to by mě, já na tebe nevím, takže já si tě teď jenom tak jako představuju. A víš, až je třeba říkám, mně to fakt nepřijde zajímavý, že? A teď to bude mít třeba nafukovací boty, vole, jo? Na fukovací panu jel tady. Na fukovací panu. Tak to je ta přítelkyně. No, to je druhá. To je mě lejka. To je mě lejka. Dobře, tak a v jakým měsíci ses narodil? To já nevím. Tak nutně. Tak vyber jeden z 12 měsíců. 14. To je docela zajímavý, ale už, Martine. To ti není podobný, to si teď udělal vtip totiž, víš? Tohle nezajímavý lidi nedělají, takže... Ne, 9. pardon. 9. To je dobrý měsíc. Protože to bylo nedávno. Měl jsi narozeniny. Byl tvoje narozeniny zajímavý? Moc ne, právě, jo. Díky. Že tam někdo zazvonil na jeho dveře, jako tum dum, šlo otevřela tam hodně ještě a on... Kámo, ale tohle já na tím budu přemýšlet, ale tak tohle cestu do Prahy. Lidi kolem tebe se snaží udělat tvůj život zajímavý, ne? A přítelkyně, Jako máš přítelkyně, nejzajímavá. Právě, že to je jiný zajímavý životě, co mám. A? Máme tě, hejzle. Máme tě a teď už tě nepustíme. Takže, přítelkyně je zajímavá. Proč je zajímavá? Protože má všechno to, co já nemám.
jako kozy. A dělohu. Zajímavý život. Zajímavý život. Tak ale snad žijete spolu, ne? No, jo, jo. Já vlastně nevím. Má zajímavý život, žijete spolu, to znamená, že ten její život je zajímavý právě proto, že je s tebou. Ten můj je nezajímavý, její je zajímavý a protipoly se přitahují, jo, tak asi na to protipoly. A protipoly se přitahují. Protipoly. Ne, jako i protiklady, jako. Nevím úplně. Taky nevím, jestli protiklady se přitahují. To jo. Ale ne, takhle, ví o tom, že s ní chodíš? Já doufám, že jo, no. Doufám, že jo, jo. Pustíš ji občas ze sklepa? Zrovna teď. A je tady, je tady? Ozvěte se, prosím, přítelkyně Martina. Jo, jsem tady. Skvělý. Wow, tyhle, to je nové, jak, jak vždycky z té tmy, víš, se to ozve. A jak se jmenujete? Neříkejte, že Martina. Rozhodně ne, Martina. A jak se rozhodně jmenujete? Salvador. To je fakt zajímavý. Já, ale najednou to začíná dávat smysl všechno, ale to je fakt velmi zajímavý jméno s velmi nezajímavým. On nám celou dobu říkal pravdu. A Salvador, ale přitom Salvador je žena. Ano, co by ne? Tak jsme těmi. Jenom má knír. Jenom má knír. Salvador Dalí. Ne, Salvador Dalí je můj oblíbený malíř, mimochodem. Máš ráda Salvadora Dalího? Salvador? Fakt zajímavá ženská, si nemůžu pomoct. To je fakt zajímavý. Ne, jmenuji se Karolina. Karolina. Ne, to už není zajímavé. To už není zajímavé. Buďme normální, to je, jako, buďme normální. Buďme normální, no tak jo. Já jdu pryč teda, bo to zajímavé. Nech toho, nech toho, Tiger. Tiger Woods. Tiger Woods, Tiger, tajský Tiger. Turetu si. Říkal ti někdo Tiger? Jo. Jo. Tvoje máma. Nebo ty jsi dělal toho Gigola, dobře, dobře, kámo, no, tady dobrý postřeh, dobrý postřeh. Sorry, ale nesnáším ti pomáhat, to jsem se nebudu pustit. Říkali mi Tiger. Zmrde. To Tiger, no. Ale jenom blízcí kámoši. Dragan mi tak říkal, říká furt. Dragan Tigran. Ty jste nějaký tým zvířecích mem? Dragan Tigran Levon. Zoologická, ne? Jak? Zoologická, ne? Jo, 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 tam jsou zvířata zoologický, no. Právě, jak jsem říkal předtím. Právě, no. To, kdybys měl zajímavější život, tak bys to věděl. Bys byl někdy vzal. Ne, ale jsou jména, jakože Tigran, Levon, to je taky arménský jméno. Dragan je... Já vím, že je příjmení Levonian. Cože? Levonian. No, jasně. Příjmení. Tigranian je taky příjmení. Ne, Takže by ses mohl klidně jmenovat Tigranian. Tigranian. Jo. A to by můj rodiče musel být fakt zmrdí, jako. Tigranian. No to máš, jo, jako... Jak máš ten inženýr, že jo, Pavel Pavel. Jo, Pavel. Který vlastně, že jo, přišel na ty posuvy těch Sochrapanovi, že jo, na Velikonočním ostrově. Takže Pavel Pavel se jmenoval. Pavel Pavel, můžeš si představit, že to musí je hrozný, když si tvoje rodiče myslí, že jsou vtipný. Jako, to se prostě řeče, jak co mě napadlo. Kolikátým, že seš? Devátým? A bude mu dávat moje příjmení, že jo, no tak ty vole. To je bazený. Prý já co si udělal, oni to víš, byl napsal do té matriky. Já se jmenoval, Martin. Ne, to je moc debilní, bude se jmenovat Pavel Pavel. Jak je nejvíc sexy jméno, který jsi slyšel? Martin. A to řekl Martin, to je jiný Martin, vole. Martin je dobrý, ne? Martin je dobrý. Martin je dobrý. Když teď si zastrčí takhle péro a pustí tu hudbu, víš, a chceš mě ušukat. Takže nechceš ušukat. A pak ho chytí agentka FBI, ale agentka potom, co Hannibal Lecter uprchne. To je jenom pro fajnšmejkry, tak to bylo. Pro Martina, no. No
No, jak je nejvíc? Nejvíc? Zvláštní nebo sexy jméno. Jako mužský nebo ženský? To je jedno. Ženský Salvador. Pak bych dal Karolínu. Pak bych dal Martinovu holku. Tak to nechci nedoporučovat. To je prdeli. Jakože... Víš, že jsi zajímavý, ty vole. To bych ti nedoporučoval. Ale jako proč? Nestojí to za to? Nebo? Právě, že až moc, no. Ale... Až moc? Dobře. Teď jsi to zachránil prdel, vole, totiž. Teď jsi zachránil no, prdel, Martine. Když to je takový to, když jsi malej, víš, nebo malej, naopak, když jsi dospělý a nějaký dítě jako po tobě chce, víš, něco, to je moc dobrý, ten. Je moc dobrý. Ale to tak mám, já prostě se nově nedávám některé věci, protože vím, že bys se na nich stal závislý. Třeba kokain. To vím, že mu to teď dal, ne, až do 18 a 20. Do dobrého dárek. Vlastně, vlastně rozum, tak jo. To bude dárek, že jo. Teď jenom všechny koukají můj. Všechny můj, které je dobře. No nejvíc sexy jméno, no tak... No, to není vůbec sexy. Já jsem... Ne, ale Jiří už je. Jiří je takový... Když to řekneš Američanům, ale... A jsem moje jméno si Jiří. A oni... Jiří. Špatně. Vždycky je trápím. Jiří, že já neřeknu Jirka, aby to měli jednodušší, vždycky Jiří. Jo? No, what? Jiří? Jiří? So how do you actually pronounce that? Jiří? Jiří? Jiří. Well, and what's your name? My name is Martin. Martin? No. My hrozně vysíráme. My hrozně vysíráme, když jsi se nevolal. Jo, myslíš? Když jsi se naučil tvoje první řev. To je, že už nevím. Já už se nepamatuju, že jsem se naučil česky. Že jsi byl fakt ožralý, že jo? Takhle. Takhle najednou, to je jako když jsi odpověl z Matrixu, víš? A umím česky. No mimochodem, jako ono je prej pravda. Jak se říká, tak ví to, kolik jazyků znáš, tolikrát si člověkem, protože máš jako jiný mechanismy přemýšlení různých jazyků. Je to tak? Že třeba v čínštině to máš prej, nevím, nejsem odborný vůle na čínštinu, ale prej tam nějaký slovo může znamenat, nějaký podstatný jméno může znamenat i sloveso. Že pěst může znamenat i sevřít v pěst. Že tak, jako kdyby věci měly vlastně v sobě uschovaný ten jako pohyb latentní. To jo. No třeba v farmeště nemáme mužský a ženský rod. Co? Že tam nemáme mužský a ženský rod. Že jste nebinární. Protože nejsme jedničky a nuly, no. Nějaký ajťáci, no nic, bude to... Byl dobrý form, ale já ocením. No, nemáme mužský a ženský rod? No, dobře, a takže to řešíte tím, že když... No vlastně jako takhle, jako fakt potřebujeme to, vole, aby... Ne, potřebujeme. Potřebujeme. Protože vznikne nějaký situace jako nedorozumění s tím, nebo to už prostě máte vyřešit? No, ne, já si myslím, že to vždycky víš, o kom mluvíš, že jo? Tak když mluvíš o někom, tak řekneš jméno, že jo? A víš, že se pak bavíš o něm. A vy tam ty rody tedy jako vůbec nemáte? Nebo prostě jste se rozhodli používat jenom ten střední rod? Tam je jenom prostě rod. Jeden rod. A to není ani střední, to je, že... Je vysoké. Tam je jako rod pro lidi a věci. Dobře. To je celý. Mm-hmm. Takže, když o někom mluvíte, tak víte, že to je buď to... Takže to je... Muž, žena nebo to ostatní? Jo. A nebo věc. A nebo věc. Mm-hmm. Mm-hmm. Protože chci říct on, nebo ona, tak to je jedno. Ty řekneš Inke. A tam není jako ukazovací zájmeno, jako že jo. Ty řekneš ten člověk. No, řekneš. Řekneš S. Marte. S. S. To je ten člověk, ale S. nebo ta člověk, nebo to člověk. No. A jak to teda překládáš? Nebo prostě vychytáš prostě to, kdy podle oslovení, nebo rozumíš, ty můžeš mít příběh, a celou dobu vlastně nevíš, jestli je to muž nebo žena. A no to je zajímavý. Zajímavý je, že v arménštině slovo
muž a člověk je to samý. Tak, já se v angličtině máš taky, že? No. Jo, vlastně jo, vidíš to. A žena? To je žena. Má nějaký synonymum? To je dobře. Žena. Žena. Dobře. Ale muž a člověk je to no, samý. Je to zvláštní, jo. Patriarchát! Si uvědomil zvláštní věci. Takový skrytý. Lidi, o kterých jsem nikdy nepřemýšlel. To je vlastně no a to je právě proto, že my jsi český, že jo? Ano. Přemýšlet vlastně nad tím z druhé strany. Třeba nad knedlíkama přemýšlet. Jsem přemýšlel fakt hezky. A když jsi tady přijel takhle příbuzný z Arménie, dávají český jídlo? To... Jo, dají si svíčkovou, tak já vždycky mám na svíčkovou, že jo? To je klasika. Svíčková, knedlo vepřo, koprovku už nedávají. To už je moc divný. A to pak, je. Pak mají vole, pak ještě něco. Jo, pak tatarák, že jo, samozřejmě. To tam nemá, to jsem si myslel, že od vás třeba. To si myslí spousta lidí, že to je třeba z Tatarstánu nebo od toho, jo. Ale ono to jakoby je jako z Mongolska, že jo. Jako to je od to nejste vy. To nejsme my. Já právě víš ty oči a to občas, jak se vyjadřuješ, jsi takový. Tak jsi takový mongoloid. No, to je prý... Tatar, a víte, jak se dělal, víš, jak se dělal tatarák jako ještě za dob, kdy lidi jsme na koních, ne? Z koní? No to je z Mongolska. No, sezal jest... maso no. A dal si ho pod sedlo. Ne. No. A jezdil si na něm, dokud nesměklo a z toho horka, chápeš, že se tam vypařily ty bakterie a pak se ho sežral. Vypařily bakterie, vole. Myslíš, že ty jsi doktor? Ano, ano, ano. Ukaž se? Vy jste byl úplně nemocný, ale vám se úplně vypařily všechny bakterie. Jak jste to dokázal? Já jsem si vlezl pod sebe, ale... No, ty vole, ale to dělal týpek pokus. Ne, to vole, že ty vlastně, když dáš do něčeho jako facku, že jo, tak se tam předá, jako, vytvoří se jako teplná energie. No a týpek si řekl, no takže když jako dostatečně dlouho budu fackovat steak. Takže se upeče. Takže se upeče, vole, a normálně si řekl, no to bude mi stačit medium rare. A teď vyrobil stroj, úplně, co vypadalo? Takhle? Normálně fackovací stroj, a ještě to mělo fakt ruku, ne, že to bylo pro a tak... Takhle to je ovo, já nevím, kolik tisíc rán, to prostě to bylo třeba dva dny v kuse, vole, fackoval steak, a pomalinko se zvedala ta teplota, a pak si pak ho sněd. Normálně byl hotový, on to ještě musel otočit, jo. A lidi, vole, na to koukali live. A si, víš, u druhé pokně rychlý prachy a... Tohle je zajímavější, vole. A doma, Martine, pojď na jídlo, počkej, moment. Cože? 32 korun, že pošle. 32 korun. Dobrý, yes. POV. Když ho má, to matričku POV. Point of view. Což nám tady předkládá celou dobu. Jeho point of view. Na cokoliv, co tady řekne. Což je dobře, protože je dobrý, že se dělíte. Dělíte o svoje pocity. Nejste skuřimi? Já vím, že já vím, že... Královského města. Z Královského města. Praha to není. Hradec Králové? Tak Hradec Králové, že jo? Má to ten název Králové. Z Petrohradu jste? Vy jste z Cařihradu? Z původního hlavního města České republiky. Ale ty si mě snažíš zbalit, vole, jo? Já jsem z původního hlavního města. Jo, dobře, teď do prdele. Ahoj, víš, já jsem to teď viděl takhle, že jsi sama, tak jsem ti chtěl jenom říct, že jsem z původního hlavního města České republiky. Můžu tě pozvat na nějaký původní nápoj v České republice, třeba na pivo. A nebyl původní nápoj voda. Co to jsme? To je jisté, to je moje prdel.
kde jsi sehnal to tričko? To tričko? To jsem koupil v obchodě, který se nachází v Původě. Česky, hlavně v městě. A jak se jmenuje to město? Tak to se tady nemusím říkat. Já to totiž moc dobře vím a potřebuji si to porovnat s mojima znalostma. To město... Víš to stejně jako já. Se jmenuje... Původní. Původní nad originalitou. Originál nad původním. To... Nelžeš. Řekni, jak se jmenuje. Nikdy. Dobře. Protože my lidi z původního... hlavního města České republiky. Nikdy nelžeme. On je taky z původního. Hlavního města. Ale to vypadá mnohem líp. To protože je starší, je původnější. A tak je tlustší. Co máš rád za jídlo? No samozřejmě, že původní. Já se neptám tebe. Tatarák standardstvá. Máš to rád na koníčky? Já mám rád koníčky. Jsem žena nebo možná žena? To se asi ztratila v příběhu. To je ten kokain. Ne, není, vole. Měl jsi někdy kokainu, ale nebyl kokain, to ti dali rohy pnul, kámo. Taky jsem vlastně po kokainu vždycky tak spát. Ty do černoši, nebyl, vole. Proč to vždycky musí být černoši? Proč? Nemusí, nemusí. Třeba Arménci to byli, ale... Nebyli to černoši, samozřejmě, že ne. Poslanci to byli. Černý poslanci. Černý poslanci. My jsme neřekli kdo. My jsme řekli černý poslanci. To ostatní je na vás. Televize no. To se mi vždycky líbí jak oni. Ano a můžeme se podívat zde na tohoto pána. Ano, podívejte se, je to úplný debil. Vypadá jako úplný kréter, podívejte se, jak vypadá, ale názor si udělejte sami. Vidíte toho pána, jak zapaluje tuto budovu a je černý, ale my neříkáme, že všichni černoši zapalují budovu. Názor si udělejte sami. To je reparando. Takže... Někdo říká, že Tigran Hobakimian je skvělý komik, ale... O tom, co jste dnes tady viděli, na co přesvědějte sami. Někdo říká, že hlavní město České republiky je Praha. Ale každý zapomněl na původní hlavní město, který se jmenuje... Záhřeb. Ne, jak se jmenuje? Jak? Jak se jmenuje? Znojmo? Cože? To si děláš p***l, vole, tak to jsem fakt p***a rád, že to je, vole, původní, ale já to mám p***a Znojmo. Když si představit, že lidi chodí a říkají si, ty vole, já si tam musím najít práci ve Znojmě, kurva. To mám pracovní pozic, ty vole. Ale nevím, jak s těma bytama, protože zdražili, víš, to Znojmě, jak tam si jdou všichni, tady to je piči, vole. Co, teď lidi, vole, na těch vesnicích pražských, že jo, se budou dělat tlá, ty vole, pičovali ten skurvený znojemský přízvuk, ty vole. To vole, nemůžu, ty vole, slyšet, ne, vole, kámo. A teď lidi v Praze, no ty ve vzdomě si myslí, že mají metro, že jsou, vole, něco. No co, ty máme se pražský hrát, vole, víš co. No. Měl to být, vole, město, vole, hlavní. Praha měla být hlavní město, vole. Praha je kraj. Praha je kraj. Znojmo je hlavní město, vole, jasně.
Největší město je Brno. Kámo, ty tady prostě střílíš města, vole, a jsi tady prostě nějaký tvoje názory. Největší město je Brno. Největší město je Brno. Hej, já kuřím, jo, kuřím, vole, tam mají dobrou trafiku, vole. Už prostě neumí lítat. Vždycky musí říct nějaký město. Už prostě neumí lítat. Karlovy Vary. Víte, vole, proč jsou... Co vole, Švédi vole retardovali, že jsou z Osla, je to ve Švédsku. Je Osla ve Švédsku, je, ne? Není? A kde je? To je Norsko. Norsku, no, tak kde si vedle, vole, že se to má pohodlnout. Maďarsko. A to je vždycky máš, máš taky kamoše, když vole, máte tu debatu a on ti zastaví a řekne, mimochodem, a věděl jsi, že Znojmo. Že Znojmo. Víš, jako takovou zajímavost vždycky hodí, že ty třeba to si říkáš, no? To jsem já? No ne, ale ty hodíš zajímavost, ale hodí, a pak to jako... To jsem spíš bavit s Martinem, vole! Jo, vlastně, no. To ti dá nezajímavou zajímavost. Martin, znáš nějakou zajímavost? Už tady není. Už tady není, prej, ale jste kdo? Já? Nikdo. Já jsem nezajímavý. Jo, takže ten laskal. Už tady není. Ne, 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 no a řekne ti vždycky nějakou jako zajímavost, a ty řekneš taky zajímavost, ale ty pokračuješ, protože od ní víš aspoň třeba jeden odstavec, a oni vždycky řeknou jenom, že ty si řekneš, no a na mě tam svítilo světlo, a takhle mu řekne, no a mimochodem, věděl jsi, že duha je tvořena jenom bílým světlem? A já, fakt? Jak to? No, to nevím. A on říká, a co si z toho mám kurva vzít teda? No, že duha je teplá. Proto jí mají geové. Protože je teplá. Protože je teplá. Vzpomínáš si na doby, kdy duha nebyla teplá? Vzpomínám. To už, to je dávno. Tady, mimochodem, to, ale to se... Byl ten hashtag Proud Boys, vole, zaregistroval jsi to? Proud Boys? Proud Boys, to bylo... Cože? Tam někdo začal hulit péra, prý. Ale jakože nečekajně, nečekajně. Jo, vole, protože tam přišel nějaký týpek, vole, držu! Pro, nebudeš pomluvat, než jdu! Ale jo, ještě, ty si nám vypnul, vole, jo. Hej, chlapi, pojďme, Feri, ty tam linku, vole. Či, vole, ještě musím jít do kuřiny, kurva. To bylo tak strašně nečekavý. Jakože, dobře, Hugo, no! Musím představit, že jsi třeba na pracovně po oboru. Víš, a najednou se ti to děje tohle. Jaké jsou vaše přednosti? Já si myslím, že jsem dobře... ...by měl jako tureta, vole. A nebo... Víš, že máš ty filmy, že jsi nějaký duch, který jako hrozně vysírá. Tohle je nějaký gejský duch. Co může ti nám jméno do huby, jo? V nečekaných situacích. To by byl sitcom, vole. Duch gay! Duch gay, co dělá duch gay? Duch gay. Ne, to bude duch gay, už je gay, už jste to smrskne, no, vole. Víš, na to, dneska bych šel na stand-up. Chtěl bych se tam s chlapci o něčem... Kurva, už zase! Už zase, kdy mě ten duch nechá být? Dneska mám pohovor. Za toho jsem doma... Nenávidím tě, duchy gejů! Nenávidím! No, sorry, že jsi to tak dělal, že jsem... Ale ne s ním si dělám podraz ducha gejů. Ne, že jsi ducha gejů, to nemá se úplně společný. Co se stalo? Už tady nebo, nebo mezi diváci. Myslím, že půlka lidí už tady není, společně na začátku. Je to divo. Já jsem vykašlat, chápeš co? No, no, jak to placu? Placu, promiň. Placu.
tenhle duchu. No, to jak to plazma? Ne, to není jak to plazma, to je brdka, ale ještě. Takže mi chcete říct, že ten duch, co vystrkal gumovou pěst do prdele, byl gay. To je Borat, podívejte se na Borat, to je to tam. Akorát bez toho ducha. To nebyl duch. To nebyl duch? To byl tvůj spolubědíc. Ale to byl tvůj táta, jenom měl přes sebe prostě rozhodnout. Můj táta jenom měl přes sebe prostě rozhodnout. Můj táta, ale já mám péro po tátovi, vole, to péro mi ho blíží. Jak to víš? Jak to vím? Protože mám péro po tátovi. Máš vysokou školu. Víš života. Kde bylo nejistě kosoštverce? Kde bylo nejistě kosoštverce? Dobrý, jste tam na tu celou dobu čekal? To už jsme úplně... Nezajímavý mladí. Tak kde bylo nejistě kosoštverce? Pojďme si to říct teda. V původním. V původním? Jistě. Znovu jmo. Umíš si představit, že já jsem to zase pořbil, všemu si myslím představit, že bychom měli, vole, místo ve státním znaku, že bychom tam neměli dvouocasího lva, ale v okurku. Že ve Znojmě... Jo, znojemský okurky, to je pravda. Znojemský okurky. Znojemský okurky. A teď to ve Znojmě by si říkali, víš to ty kokoti pražáci, mám, vole, na vlajce. Jo, tak chápeš, moje státní hlava prostě, který vypadá fakt silně, vole, že dokáže ochránit dementi. No ty, kdyby se namáme tu okurku, tak po nás nejde okurky. Že by tam byla ta okurka, ale měla by ruce a nohy a držela by štít a... a kopí. Jo. Je to jako z Ricka Mortyho, ta okurka, no. Já vím, ano, já jsem si představil. Jo, jo. Kde bylo nejvíc kosoštverců? Já se snažím vymyslet nějakou odpověď, vole, jako tady dává týpek celou dobu volná povědy. Ne, pojďme si to říct, takže počkej. Nejvíc... Otázka za 500 tisíc. Když jsi říkal, že to bylo? Do komunismu? Nevím, 90. let a dělali to nízko. Za 90. let? Kde v České republice se objevilo nejvíce takzvaných kosočtverců alias a.k.a. Tři sestry. Za A v Praze, za B v původním, v městě České republiky, za C ve Znojmě, nebo za D někde jinde. Já jenom připomenu, že máte ještě nápovědu 50 na 50. Přítele na telefonu z původního města České republiky a nápovědu publika. Já přesně vím. Nápovědu publika, prosím. Dobře, takže publikum pod svými sedadly nenajdete hlasovací zařízení. Ale tatarák. Já se omlouvám, jsem do toho skočil pro moderátora, jestli nemohl pomoct. Tak se zeptejte někoho z publika, no. Jo, počkat, takhle. No, asi jo, že budou lidi hlasovat, lidi budou hlasovat, ne? Budou hlasovat? Ano, pojďme hlasovat. Dobře, tak kdo si myslí, že to je za A? Za A, kdo si myslí, že to je Praha, dobrý, Praha, kdo si myslí, že to je za B? Do B bylo co? Původní české město, teda původní hlavní město České republiky, tamhle vidím pan. Kamu ani ty ne, vlastně, vole, tak... Tak já vím, že to nebylo. Ty víš, že to nebylo, no dobře.
Dobře, vez dojí mě. Se nejosí, že my to takhle vole napínáme, vole, teď to byl pepanální odpověď, no. Za jde někde jinde. Někde jinde, ano, správně. Bylo to někde jinde. Vyhráváte 500 tisíc původních československých korun. Co s nimi budete dělat? Asi něco, ale to má co 5 korun. Ano. No tak, dobře, kde to bylo teda? Nejvíc. Těch fotografií, které nazvíme. Těch kosočtvrců. Těch kosočtvrců. Takzvaných. Takzvaných. Byl v kasárnách. Nesprdno. Někde jinde. Ne, fakt v kasárnách, protože proč? Proč? Protože nebylo porno tehdy. Aha. Takže. Kasárna. Ano. Zvolení, kasárna. Ano. Je vesnice kousek od Zdojma, má 10 baráků. Víš, protože... Víš, to se málo ví, ale kasárna je vlastně původní místo. Původní vesnice, kde poprvé nakreslili kosočtvrec. A proto se je v kasárnách? Ne, v těch kasárnách. Mně se líbí, jak se pěle. A proto to je v těch kasárnách? Jo? Ty jsi byl to nejoblíbenější dítě ve třídě. A jo? Opravdu? Skutečně 2+2? Jsou 4, paní učitelko. A jestli pak mi řeknete, co bylo původním... Hlavní... Tak kam sám, díky, tohle byla první část naší show.